No. Já jsem to podstatě ani neřešil, jenom Máče, jako mi to začal říkat, tak jako, že to... No vidíš, kdyby jsi býval byl sticha, tak by to třeba nepoznal. Mm. Ne, já vím, že poznáš. Tak jo. Jdeme se tomu věnovat. Jo, co se týče toho refrénu, že mě tam napadlo, já jsem to včera říkal Peťovi v autobusu. Já, ty, my, všichni jsme v jádru boží. Může to tak být, jako jestli se to vůbec dobře zpívá. Já jsem to říkal ještě jednou. Já, ty, my, všichni jsme v jádru boží. Takhle, jako třeba. To může být, jako jestli si to bude do držky, tak v pohodě. Víš, sorry, já jsem do držky, no tak do pusy. Je tam to, že to je ty, že to je takový já, ty, ty. Já, ty, my, vy jsme v jádru boží. Nemusíš to brát, ale to nevadí. No, my jsme nedávno angažovali Petra Kutejla jako zpěváka motorbandu a já jsem věděl, že je výjimečný zpěvák, že má nádherný hlas a ta první zkouška, kde on se naučil písničku Tví oči lžou a Pátej, naše novinka, tak jak začal zpívat, tak mně se to možná stalo za celou kariéru na zkušebně možná dvakrát, že když zpěvák zaspíval, tak se mi tak mě přijeli po zádech mráz, mě přijel vlastně, no, takže já jsem mu to samozřejmě neřekl hned, ale vím, že má v tom hlase a v tom pojetí vlastně něco speciálního, takže jsme byli všichni vlastně nadšení z té zkoušky. No, protože jsem Petra Kutejla, samozřejmě, když jsem ho objevil, já jsem ho objevil vlastně náhodou, jo. My jsme vlastně měli asi 6 doporučení na zpěváky, tak se stalo to, že vlastně 3 to po našem jednání jakoby odmítli, protože byli hodně vytížený ve svých projektech a v muzikálech a v rokopeře a různě. Tak ty 3 to odmítli a pak byli další 3 vlastně ze stejného okruhu těch zpěváků a tam to bylo domluvené vlastně, že se zúčastnějí jakýhosi konkurzu nebo vyzkoušení si to, že se taky měli naučit 2-3 písničky a oni nám to 2 dny nebo den předtím zrušili vlastně, jo. Takže 3 to vlastně odmítli tu nabídku ještě před, ani nedošlo ke zkoušce vlastně. A 3 byla domluvená zkouška a 3 vlastně z nich to zrušil jeden předtím. No a už jsme to zdali, že už prostě hledat zpěváka nebudem a byli jsme domluvení vlastně, že převezmeme zpěv Vojta, kytarista a já, jako, že se budeme střídat, protože já bych to neuspíval celý, takže jsme si ty party rozdělili s Vojtou a už jsme byli rozhodli, že vlastně budeme zpívat my 2. S tím, že ta pozice toho frontmana bude otevřená, že kdyby se někdo objevil dobrý, který fakt bude chtít a přijme tu naší vnitřní strategii a vizi, vlastně, kterou my máme vlastně v té kapele nastavenou, takže jsou ty dveře otevřený vlastně. No a já jsem jeden den vlastně otevřel počítač, Facebook a vyskočilo na mě video kapely Purple Mania, protože mě Purple vždycky zajímaly, tak jakože Purple Mania, říkám, co to je, tak tam bylo jako z toho videa obrázek, tak jsem na to kliknul. Stormbringer, písnička od Purple, tak jsem si to pustil a teď tam zpívá nějaký zpěvák a říkám, a do prdele, ty vole. Říkám, tak tohle, co to je za zpěváka? Já jsem nevěděl, že to je Petr, já jsem ho neznal vlastně, jo. Tak jsem zavolal Petrovi Kusovi, což je náš zvukař, který s náma jezdí na koncerty, a napsal jsem mu mail asi tohohle znění, říkám, Petře, tak přeci jenom, nebo ještě těch doporučení bylo víc, ale to byli zpěváci, kteří se nám nelíbili hned. Byli další asi 3-4, který nám Petr Kusa, který vlastně dělá pořad Fine Rock Music
a dělá pořád TV Rockparáda vlastně, takže on tam za těch, já nevím, 20 let, co to dělá, tak už tam měl stovky a stovky kapel, takže on má obrovský přehled na tom českým muzikantským rybníku, kolik, jaký kapely, jaký zpěváci, takže on nám třeba doporučil další 3-4 zpěváky, ale ty se nám nelíbily vlastně, jo. No a já jsem mu napsal, tyvo, tak jsem narazil na zpěváka Petře, tyvo, který by se asi ještě vyplatilo oslovit vlastně, jo. A říká, já nevím, kdo to je, já ho neznám, ale jestli se ti chce, zkus zjistit, kdo to je, kde bydlí, jak se jmenuje. No a takhle jsem mu odeslal ten mail vlastně s odkazem na to video, tý Purple Mania vlastně, jo. Během 5 minut mi přišla odpověď od Petra Kusy a on mi říká, no to je Petr Kutil, já ho znám 20 let. A já jsem si říkal, proč nám ho nedoporučil? Tak jsem se na to druhý den bral, my jsme jeli druhý den na koncert, ne? Říkám, teď mi Petře řekni, ty jsi nám doporučil asi 4 zpěváky a z těch 4 se nám nikdo nelíbil vlastně. Proč nám nedoporučil Petra Kutila? Já jsem si na něj nespomněl. A teď si představ, co se stalo. On říká, on si na něj vzpomněl, ale večer předtím, než já jsem ho našel ráno. On jak projížděl seznamy těch kapel, co už měl v těch pořadech různě. A teď prostě jel po tom seznamu a najednou kapela Voči. Tam Petr 10 let zpíval vlastně, jo. On říká, ty vole, v těch Očích, ty jo, tam Petr, ty jo, to by byl zpívák pro Motorband. A už to bylo pozdě večer a už mi to nechtěl jako, že hele, měl bych pro vás dalšího zpěváka. A já jsem mu vlastně našel ten druhý den ráno a poslal jsem mu ten mail. On říká, no tak proto jsem vám ho nedoporučil, protože jsem ho našel ten večer a ty jsi ho našel vlastně ten druhý den ráno. Já bych ti to třeba za hodinu, za dvě bych ti to já poslal vlastně, jo. Takže takhle to vzniklo a Petr vlastně mu hned zavolal. Hned ještě po tom našem telefonu jsme si volali, tak on mu hned volal a Petr řekl, no to by bylo super, takže má zájem prostě, no. No takže takhle vlastně to, jakoby tady ta spolupráce vlastně začala a máme ho v kapele, což jsme strašně rádi teda. Chtěl bych ti položit otázku, kdy začalo tvé dobrodružství s bicíma? Tak pořádně ještě nezačalo. Pořádně to prv začne. A začalo už samozřejmě už mnohem dřív. Kdy jsem začal jako sám od sebe na bicí a pak jsem začal chodit do Zušky a pokračoval jsem dál až na jamu. A tak se vlastně bubnama živím. A to dobrodružství vlastně trvá celý život. A bude pokračovat. Doufám a věřím, co nejdýl. Refrén, raz, dva, tři, čtyři. Jaká jsou tvá hudební přání do roku 2023? Aby to v kapele fungovalo, aby jsme měli spoustu nových písniček, aby jsme měli novou desku, aby byla spousta koncertů a hafo spokojených fanoušků. Změní se něco v kapele s příchodem nového zpěváka? No, na jednu stranu si myslím, že by nemělo, ale na druhou stranu určitě jo, jenom k lepšímu zase. Jo, a
Ano, tady to je vlastně ta vyhrávka a pak by mělo přijít to uklidnění. No. Jo, jasně. Podrhneme refrénu. A to by teda mělo být vlastně, že... Tam asi pauza, ne? Super, děkuju, tak to máme napočítaný a můžeme vlastně Vojto jít na to. Která ze světových kapel nebo hudebníků tě inspiruje? Ve světě je to rozhodně Metallica. Ta mě inspirovala nejvíc ze světových kapel vedle ostatních. A rád bych zmínil i jako v Česku tady, tak Kabáti a vedle nich třeba Arakaini. To jsou moje srdcovky. Jseš nejmladším členem kapely. Naučil ses od kluku něco? Nejmladším členem jsem, to je pravda. A příchodem do motorbandu se učím pořád, protože i přesto, že musím o sobě vědět, že něco umím, jinak bych nemohl do té kapely přijít, takže nějaký zdravý sebevědomí, no a zároveň velkou pokoru, protože ty muzikanti už toho mají za sebou mnohem víc než já. A já vlastně teď tak jako využívám toho, že se od nich můžu učit, že mi předávají ty svoje zkušenosti, a takže pozoruju je zároveň a učím se dál a dál. No. Myslím, že by měla být v úvodu klipu ta bratka natočená. Jsem si mohl ještě přibarvit, vole. Kozlem, vole, namazat, vole. Jinak vole, tam je třeba i Martin, vole, protože aspoň budu vědět, jak jsem dobrý kytarista, že mám svýho technika. Ty vole. Jedu strunu, vole. Vojto tam šmrdlá ty na té vyšší struně, že jo? Ne. Tam by to potom chybělo, ale on tam má, vole, on tam má potom ty dlouhý tóny, vole. Já to musím udržet furt v těch stakátoj, to cítím. Tak pořád du. No právě. No. Musím tam mít ten přijat, že já jedu čtvrtky, takhle tada musím na osmička. Co je v bubne? Na bubne, sorry, tam je furt rovnej. Tam je furt rovnej, nebo je co tam je. Je tam rovnej, ale ty bys mohl. Ještě přijat. Dá tam ty rozbečky. Pojďme zkusit tohle. Jo, tak já budu zpívat normálně, zkusím to tam nějak nacpat, jo? Může to takhle bejto, chtěl jsem se smát, je to v pohodě? Místo až praskne břuch. Ono, když se to udělá s výrazem, tak asi to jako proleze, že jo? No, samozřejmě je to jinak rytmizovaný. S tím smíchem? Jo, zatím to nepřehánět, OK. Dobře. Dobře. Fanoušci velmi pozitivně zareagovali na zprávu, že jsi se stal zpěvákem Motorband. V
Chtěl bys jim něco vzkázat? No, chci jim vzkázat, že jsem byl strašně překvapený z těch reakcí, protože taky jsem se jich samozřejmě bál. Jdete do něčeho úplně nového s nějakou základnou a Motorband má docela zásadní základnu, což jsem v zápětí zjistil. A přišly krásné reakce, ale i od kolegů, i od hudebních kritiků, jakože říkají, že proč ne, že možná to je dobrý nápad. I Urban z Arakainu dokonce tam napsal, že by to mohlo být v pořádku, tak mě potěšil, že to je taky pedant. A no, mám z toho radost, to jsou fajn lidi a když jim splním to, že se to hezky naučím a bude to probíhat, jak by mělo, s nějakým pozitivním přístupem, tak věřím, že nesklamu a věřím, že to společně můžeme táhnout dál, protože ty fanoušci jsou strašně důležitý. Je to o tom, co by jsme byli bez fanoušků. Já, ty, my, vy jsme v jádru boží. Lásku dát, usínat s nadějí, s nadějí, s nadějí.